Jak má strach, ne? Kecá, vole. Je to jeho. Kecá. Ale ty vole. Co? Kdybys takhle, možná Jdi do prdele, tak jo, co děláš, ty vole? A tak je do toho, tak je to jeho auto, tak ty vole, Je to jeho auto, ale proč? To je jedno, to neřeš. ne, jako zase neříkáš, že to ježíš. To není na místě, to Máš řešit, kameru, prostě je to jeho auto. Ne, tak se ptám. Stalo se jako. Pak je to úplně jedno, jo. Já ti za to mám nadávat. Ne, já se ptám jenom. To je jako úplně jedno. Šimone, to tvoje? Jseš hůl, ty vole. Já to si budu vidět. Fakt jsi hůl, ty vole.